Vítkovičtí hokejisté ve Světlém měli z posledního ligového kola svým soupeřům Dukle Trenčín co oplácet. V první třetině to vypadalo na debakl hostů. Po Holáňově a Vavrečkově brance vedli domácí v 9. minutě 2-0. V 16. minutě přidal další gól po Flašerově přihrávce Šebesta a skóre první třetiny uzavřel vítkovický Badal a bylo to rázem 4-0. Ve 4. minutě druhé třetiny snížil na 4-1 Jánoš, ale domácí se už cítili v roli favorita. Přenechali prostor vojákům a ti ve 32. minutě sekerášem v oslabení snížili na 5-2 a ve 36. pak Jánošem upravili po 40 minutách hry na dvougolový rozdíl. Po první herně vynikající třetině přišla na řadu třetí poslední a v ní diváci příliš kvalitního hokeje neviděli. Jen branku Trenčína, úspěšný byl Pálfy a tak Vítkovice Trenčín 5-4. Povedzme si, ako sa hralo na ostatných štadiónoch. Sparta Jihlava 5-3, Zlín Slovan 5-4, Olomouc Košice 4-5, Litvínov Plzeň 5-0 a České Budějovice Pardubice 5-2. Vedúce celky v tabuľke prvé České Budějovice i druhý Litvínov majú zatiaľ rovnako po 35 bodov. 30 bodov už nazbierali aj Sparta, Zlín, Kladno a Košice. S bodovým odstupom nasledujú Vítkovice, Trenčín, Olomouc a Slovan s Popradom. Jihlava, Pardubice a Plzeň zatiaľ bezbodového prírastku uzatvárajú tabuľku.